Dobrý den. Dobrý den. Ty to máš taky tady, no? Že? Jo. Uvidím. A Kuba nebude? Ne, Láďa má dovolenou. Ty jsi sami do mě řekl. Já Láďu potom řekl. Tak já si začnu, jo. Tak, asi začnu. Já bych vám chtěl dneska představit rodinný dům v Křižánkách, který jsme dokončili někdy před dvěma lety. A je to na naše poměry taková trošku atypická věc, protože nikdy předtím ani potom jsme dřevostavbu nedělali. Ten dům je v centrální části Křižánek, vlastně v té části směrem k Milovám, ale současně, protože ty Křižánky jsou poměrně taková rozvolněná obec, tak opravdu v takové té jádrové oblasti. Ten dům, jeho parcela je na okraji té územním plánem možné plošek zastavění a má krásné výhledy směrem na jihozápad na 9 skál. Vlastně od toho domu ty výhledy jsou přes pastviny, louky na takový ten známý hřeben s takovou tu zajímavou konfiguraci těch 9 skal. A investor to koupil někdy v roce 2006 a rozhodl se teda ten projekt nám zadat. Jeho představa byla taková, že na starý kolena by se tam měl přestěhovat. A díky tomu se i o to odvíjely nějaký základní parametry toho domu, to znamená, nechtěl dvoupodlažní dům, chtěl přízemní dům, aby nemusel chodit po schodech. A co bylo teda zásadní, že nechtěl sedlovou střechu. Tehdy jsme neznali podmínky jaksi práce s architekturou v HKO, netušili jsme, že existují nějaké obecné podmínky pro zástavbu, takže jsme víceméně vycházeli z toho zadání investora, byť teda jsme se snažili v tom kontextu té obce nějak s tím domem pracovat. A spíš pro nás tím základním parametrem byl ten kontext toho místa, to znamená ta orientace na ten jihozápad, na ty výhledy a naopak směrem k obci, kde je několik stávajících domů, tak vlastně se k tomu postavit částečně zády, protože ten pozemek je hodně podélný, to znamená ta hloubka toho pozemku úplně není výhodná. Tady ta šipka ukazuje to místo toho pozemku. A směrem napravo potom jsou ty louky, vlastně ten volný prostor k 9 skalám. Tady je situace, červeně je vlastně první jakýsi výkop, který jsme tehdy udělali. V roce 2009 jsme se rozhodli udělat takovej dům ve tvaru, já nevím, jak to říct, bumerangu. Takový jakoby hodně jaksi organicky nalámaný, byť investor chtěl, aby to byla dřevostavba, tak samozřejmě ta technologie dřeva neumožňuje dělat nějaký výrazně teda organický tvary, takže to byl takový hodně rozevřený V právě s tím akcentem těch výhledů. Pardon, teď jsem se překlikl. Tak. Představa byla taková, že všechno bude, jak už jsem říkal, na jedné úrovni. Ten dům měl se tehdy vejít do 3 milionů korun v roce 2010, což jsme teda nakonec dokázali, byť se ten dům stavěl 6 let, ale chtěl tam mít vlastně nějaký základní obytný prostor, minimální zázemí, jednu ložnici pro děti, menší pokoj a potom separátně jako takový apartmán pro svoji sestru, která žije v zahraničí, tak samostatný takový jako víkendový apartmán. Takže vlastně v té době to byla jakási taková celkem na nás odvážná dispozice, protože my děláme většinou takové jednoduché krabice, takhle to vypadalo potom zvenku, to znamená velký jedno okno do těch výhledů, kterým vlastně byly sdruženy ostatní místnosti, vstup, takový červený zářez do toho krystalu dřevěného.
To je pohled ještě od západu. Další pohled, mělo to pultovou střechu. Sedlovou střechu jsme si říkali, že není potřeba. A vlastně ta sedlová střecha, nebo teda ten půl, ta dutina byl prázdný prostor. Tak, potom jsme ze studií šli na HKO za panem Matějkou a teprve tam jsme zjistili, že vlastně existují nějaké podmínky pro výstavbu. A samozřejmě chápeme, že asi je nutný regulovat tady, zejména v těch obcích, kde jsou památkově chráněny roubenky, tak jsme začali studovat tady vlastně tu metodiku a díky tomu jsme se vlastně k tomu postavili úplně jinak. A řekli jsme si, dobrá, tak pokud je to tak striktní, tak zkusme ten dům vlastně dostat do těch základních podmínek. To znamená asymetrický štít, sklon střechy 30 až 45 stupňů, podélný půdorys a třeba to nějak dopadne. Takže jsme v roce 2010 začali úplně znovu. Investor z toho byl samozřejmě nešťastný, protože ten chtěl už rychle stavět, ale řekli jsme si, zkusíme to, snad zlomíme pana Matějku nějak. Nakonec to teda dobře dopadlo, ale zpátky teda k tomu finálnímu návrhu. Toto je potom situace, kdy tak, jak ten pozemek je spíš v tom podálném směru, tak vlastně jsme v kontextu těch ostatních objektů, které tady postupně taky vznikaly, tak jsme udělali takový jeden úzký obdélník a hlavně, co bylo důležité, tak jsme si řekli, že ten profil toho domu tak musí splňovat to zadání HKO, ale současně splňovat zadání investora, že vlastně nechce tu sedlovou střechu. Takže jsme udělali obytný hranol, který potom je obalený jakousi šlupkou nebo pláštěm, která je venkovním volným prostorem. A to, co vidíte, to oranžový, to je ten vlastní dům. Tady je to potom v opačném řezu. To znamená, že jsme splnili to zadání jak investora, tak vlastně i HKO. A i vlastně v těch materiálech jsme si řekli, zkusíme jít takovou tou tradiční cestou, to znamená kompletní dřevostavba v nějakých jednoduchých opakujících se prvcích, tak aby to bylo co nejlevnější. Toto je potom půdorys, který zase je vidět ten vnitřní prostor a okolo toho je venkovní prostor, který je jakýmsi ochozem nebo zápražím, to znamená jakási moderní interpretace těch zápraží, které známe z různých venkovských stavení. A my jsme to zápraží obalili pláštěm z posuvných panelů, tak aby člověk, který sedí v tom úzkém venkovním prostoru to zápraží, tak mohl těmi posuvnými panely se schovat proti sluníčku nebo dešti. Respektive ten celý dům se potom dá otevřít jak těmi posuvnými panely, tak i tím jednotlivým okny těch místností směrem ven. Tady je prostorový schéma toho vlastního domu, kdy v té přední části je obytný prostor s kuchyní, se zázemím a potom na to navazují tři obytné místnosti a vzadu je takový blok koupelna, druhá koupelna, záchod, komora a technický zázemí. A vlastně potom ten dům se začne obalovat tou vlastní šlubkou, to znamená těmi podmínkami toho HKO, to znamená to zápraží kolem dokola, dřevěná střecha z OSB, desek, na tom jsme posadili dřevěný krov. Je to všechno v modulu po metru, to znamená jak ty jednotlivé vazby, tak i potom sloupky, okna, panely i vlastně táhla, které vyvěšují ten ochoz, který to zápraží, které prochází okolo domu.
Potom se na to teda posadila střecha z dřevěných šindelů a nakonec se to celé zavírá těmi panely. Ta výstavba toho domu trvala poměrně rychle, ta základní dřevěná konstrukce, ta byla hotová během půl roku, protože částečně se to dovezlo už smontovaný. Ten krov se, nebo ty sloupky se montovaly na místě s tím krovem a potom ty panely a ten záklop těch oborových stěn, ten se dovážel přímo jako stavebnice z dílny. Ten dům potom nějakou dobu stál, protože investorovi došly peníze a až v roce 2016 byl víceméně dokončený. Ten dřevěný šindel, který je ze ručně štípaných šindelů, tak se postupně montoval tak, jak investor dokázal získat další peníze. Tady je potom prostorový schéma ze zhora, to znamená dobře je vidět ten vlastní dům uvnitř, schovaný v tom obalu té vnější vrstvy pokryté tím dřevěným šindelem. To znamená, ten šindel netvoří jenom jaksi střechu, ale tvoří i fasádu toho domu. Tady je to potom pohled od jihu, od těch luk, které klesají k tomu vlastně, k těm devítím skalám. Ty stromy, které jsou tady vpředu, tak to je bývalé výletiště hasičů, které tam zůstalo. Samozřejmě taková ta pobytová, taková ta veřejná plocha obce, kde se teď dějí nějaké akce, tak se přemístila se nejen k kostelu, ale tady zůstala skupina stromů, většinou lip. Takže ty rámují ty výhledy potom z toho obytného prostoru. Tady je potom ten frontální pohled, kde je dobře vidět ten systém vlastně těch jednotlivých panelů. Ty mají šířku 2 metry, to znamená násobek toho základního metrového modulu. Štíty oba, tak ty jsme nechali zavřít vlnitým polikarbonátem. A večer potom, když se ten dům rozsvítí, tak ty boky svítí jako lampion, že vlastně je z toho vidět ten původní koncept, to znamená té krabice toho obytného hranolu, který je skrytý v té dřevěné slupce. Tady je potom pohled zezadu ke vstupu. Opět ten vstup funguje stejně jako to zápraží, to znamená odsunete několik panelů, zatím je potom skryté vlastně závětří a přes dveře se dostáváte dovnitř do domu. Toto je vidět ten moment s takovou tou poloprůhledností toho štítu. Tady je potom detail na vstup, to znamená, když odhrnete ten posuvný panel, tak vlastně za ním vidíte průhled skrz ten obytný prostor, nalevo je kuchyně, napravo je jídelní stůl a vlastně můžete vidět skrz ten dům dál ven. Tady je potom ten efekt toho zavírání, to znamená, že postupně můžete otevírat a zavírat celý ten prostor toho zápraží. Tady je potom podobná věc, kdy vlastně se dá ten dům zavírat tak, jak je potřeba. To znamená třeba v zimě, kdy tam nikdo není, tak se ten celý dům zavře. Toto je potom, jsou detaily, to znamená ten vstupní prostor, zápraží, které obchází kolem dokola. Ten vnitřní obytný hranol je obalený hliníkovým plechem, okna jsou taky hliníková, zbytek je samozřejmě dřevo. A tady je potom ten jeho západní prostor toho zápraží. Celá ta plocha toho zápraží je vyvěšená z krovu pomocí ocelových táhel, to jsou takové ty kulatiny, které mají průměr 15 mm, a jsou vytažené konzoly, na ně jsou potom položeny modřínové prkna a vlastně je to vyvěšené z těch stropních trámů a krokví. Toto je potom prostor obyváku, opět pohled na 9 skál. Jídelná, sedačka, krb.
Tady je druhý pohled, ten krb visí ze stropních trámů směrem dolů. Ten dům má sice plynový kotel, ale většinou se topí dřevem, má vlastní studnu a má vlastní jímku na splašky. Dešťová voda volně stýká po konstrukci domu, to znamená, není tam žádná retenční nádrž, přímo se to vsakuje tam na pozemku. A vlastně i ta zahrada okolo, tak jsme se nesnažili to nějakým způsobem oplocovat, neupravovat. Je to vlastně luční kvítí, traviny a několik nějakých akcentů habrovýho živého plotu kolem dokola. To znamená, na ten pozemek toho domu se dá volně dojít, vstoupit. A toto je ještě jeden pohled na obytný prostor. Okna jsou posuvná, aby se v létě dal ten dům maximálně otevřít. To znamená, jak to okno směrem ven na jeho západ, tak i na to zápraží, to vstupní. Tak, to je všechno. Děkuji. Jestli máte nějaké otázky, protože se koukám, že jsem byl hodně rychlej, tak... No. Já si myslím, že to bylo tou dobou, protože samozřejmě teď ty náklady jsou podstatně jinde. Částečně i díky tomu, že investor si něco řešil sám, jak se říká, své pomoci, ale tím, že jsme začali v roce 2010 a to gro, ta hlavní část té práce probíhala v těch 2 letech, takže v té době ty náklady byly celkem reálné. Potom samozřejmě v roce 2013-14 se dělali okna a ty plechové obklady, tak to už bylo trošku někde jinde, ale víceméně bez interiéru jsme se do toho dokázali vejít. Tak plánovaná životnost šindelu, tak jako na jiných takových površích, tak odhadu okolo 40-50 let. Jo. Samozřejmě už teď některé části, které jsou zejména v kontaktu s terénem, tak díky vlhkosti a hlavně v zimě, tak nasáknou vodu. Ale zase tam je výhoda, že my jsme ten dům celý odsadili 40 cm od terénu. To znamená, vlastně ta úroveň toho zápraží, která je vyvěšená z těch táhel, tak je tak, aby běžně se nedostala do kontaktu s vodou, takže díky tomu nedochází k tomu, jak si té rychlé degradaci tady tohohle materiálu. Udržba není žádná. Vlastně ty panely jsou zkonstruované tak, že to je rám z L profilu z žárového pozemku a na tom je našroubovaný OSBčko a potom tak, jak se montuje vlastně šindelová střecha, tak stejným způsobem se na to postupně ze spodu kladou a přibíjí jednotlivé šindely. Úplně standardním způsobem výkop, který je nějakých metr pod zemí, na tom je vylitá nějaká základní vrstva betonu a na tom jsou takový ty přesný prolívané tvárnice. Protože tím, že to je dřevostavba, tak jsme to potřebovali založit poměrně přesně. To znamená, že už do těch prolívaných tvárnic se vetkly takové ocelové kotvy a na ně se potom šroubovaly ty KV hranoly přesný, které dělají tu ramovou konstrukci po tom metru. Podkroví není vůbec využitý. Ne, ani o tom investor neuvažuje. Je to prostě prázdný prostor. Jo. To je právě to zadání, které jsme museli splnit, jo, že to vůbec nebude využitý. Jezdí tam. Já jsem si chtěla zeptat právě na materiály, které byly použity, když to není vytápěný. Vevnitř původně jsme to chtěli obložit, aby to bylo co nejvíc jaksi
v souladu s tím venkem, tak jsme to chtěli obložit nějakýma deskama, ne teda OSBčkem, ale něčím podobným, ale samozřejmě cenově to potom vycházelo hodně, takže ve finále se to obložilo celý sádrokartonem a někde nějaký nátěr na tom, ale je to taková už potom klasika vlastně, jo. Vy se zeptali, co jste použili, alpský nebo valašský šindel? My jsme použili šindel tady z Hlinska, jo, ne. Protože to dělali truhláři z Hlinska, tak... Tam je to perodrážka, anebo jenom ty... Jenom ta štípaná deska, jenom ta štípaná deska, je ten, jo, jo, ne. Je to jenom štípnutý vlastně kus toho dřeva bez té drážky, jo. Jo. Tak to první kolo, to bylo to, kde nás, jaksi, pan Matějka zaříz, ale v dobrým, teda. A prostě jsme to zkusili a potom já jsem mu poslal nějaký náhledy na to nové řešení, zavolali jsme si a potom jsme tam oficiálně dali studii, která jim byla potvrzená a potom už jsme dělali projekt pro společný územní a stavební řízení, takže už jsme měli jistotu, že to dobře dopadne. No tak to první trvalo tak 2 minuty. To bylo hodně krátký teda samozřejmě. Ale zase pan Matějka je velkorysej, tak se zasmál a věděl, že to asi budeme muset předělat, pokud to investor chce postavit. A, takže nebylo to nějak jako náročný časově. Jo. Jo. Tak asi máte jiné zkušenosti. Ale... To jsou kování, které se sériově vyrábí, firma Geze třeba to dělá a jsou to vlastně vratové posuvy na různé vrata, garáže, stodoly. Jo, spíš záleží na tom, na jakou váhu to máte. Tady jsme to měli dimenzovaný na 120 kg, jeden ten rám, takže od toho se potom odvíjí velikost té kolejnice i těch vozíčků, přes který to jezdí. Stejné řešení, co nejlepší, takže Geze. Ono jich je teda víc, ale my jsme použili tehdy Geze. Jo. Můžu se ještě taky prosím zeptat, kolik úrovní jakoby těch zásuvů je? Jsou dvě kolejnice? Dvě kolejnice, jo. To znamená, že když to rozhrnete, tak máte maximálně nějaké 4 metry potom toho otevření. Takže už se všichni vyčerpali. Jako když tam přijdeme my. Jo. Aha. Jo, samozřejmě. A ten pan investor, on je velice fajn a dokonce nám nabízel tam třeba strávit nějakou chvíli, třeba v zimě na běžkách. A tady je výborný to, že on se s tím barákem ztotožnil. Jo. Často se nám stává, že něco pro někoho postavíme a on to není schopen vlastně celý přijmout a potom třeba za rok tam přijdete a ten dům je celý předělaný. Jo. Takže to jsou takové ty bolestné chvíle a proto třeba v těchto případech se tam nesnažíme už nikdy podívat, když to v tomhle případě si myslím, že to funguje dál velice dobře, on je s tím spokojený. Jo. Jako je to, možná je to trošku k smíchu, ale bohužel vždycky jsme si mysleli, že ten největší boj náš jako architektu, aby se ta věc povedla tak, jak jsme to navrhli, je s tou stavební firmou a během té realizace. Ale po té, co už přece jenom nějakou dobu tady v této profesi se pohybujeme, tak teď v poslední době řešíme celou řadu našich projektů, aby vůbec zůstali nějakým způsobem přežili, aby se vlastně nějak zásadně nepřestavěli nebo nezničili. Jo. My tam kolem chodíme, je to opravdu moc pěkný. A i ta zahrada, jo, jo. To bylo fajn, že vlastně ten investor sám řekl, já tady nechci žádnou
anglickou nebo jakoukoliv vlastně zahradu. Jednak se o to nechci starat, to je ten praktický důvod, ale vlastně to, co je přede mnou, ty kytičky, ty krávy se tam pasou, tak já chci, aby to došlo až ke mně do baráku a mně stačí, když ráno vstanu a bosou nohou se v tom projdu a to je pro mě to hlavní vlastně. Jo. Tak, už asi někdo. Tak ještě jednou děkuju.